Prolok. Zvedla jsem tátovo PDA a nahlas odpočítávala vteřiny zároveň se dvěma tisíce lidmi kolem. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. A pak se rozhostilo ticho, protože se pozornost všech, a tím myslím každého, upřela na obrazovky na stěnách společenského sálu na Magellanu. Hvězdné nebe na nich vystřídala prázdnota a černě. Všichni jsme se zatajeným dechem čekali, co se objeví dál. Obraz zaplnila modrá a zelená barva planety. A my všichni zešíleli. Šlo totiž o naši planetu, náš svět, Rowenouk, náš nový domov. Budeme první lidé, co tu přistanou, usadí se tu a budou tady žít. A proto jsme oslavovali. Jako první osadníci Rowenouk. Všichni jsme se v sále mačkali objímali se, líbali a zpívali valčík na rozloučenou. Co jiného jsme mohli zpívat při příchodu na nový svět? Nový svět, nový začátek, nový rok, nový život. Nové všechno. Objala jsem svou nejlepší kamarádku Gretchen a zavískla do mikrofonu, s nímž jsem předtím nahlas odpočítávala. Skákali jsme nahoru a dolů jako bláznivé. Když jsme přestali skákat, zaslechla jsem šepot. Nádhera, řekl Enzo. Otočila jsem se a pohlédla na něho. Byl to úžasný a hezký mladík, z něhož jsem se rozhodla udělat svého přítele. Měl všechno akorát. Byl pohledný, až se z toho točila hlava a vůbec si to neuvědomoval, protože se mě pokoušel po celý minulý týden okouzlit svými slovy. Slovy. Jakoby nedostal příručku pro pubertáky, kde stojí, že kluk ztrácí poblíž holky dar řeči. Cenila jsem si toho. I toho, že se při zašeptaném slově díval na mě a ne na planetu. Mrkla jsem na svoje rodiče asi šest metrů ode mne, jak se na oslavu příletu sem líbají. Vypadalo to jako báječný nápad. Natáhla jsem ruku k Enzovi, přitáhla ho k sobě a vtiskla mu polibek narty. Náš první polibek. Nový svět, nový život, nový přítel. A co, Dala jsem se strhnout kouzlem okamžiku. Enzo si nestěžoval. Skvělý nový světe, jenž národ hostíš taký, řekl po chvíli, když se zase mohl nadechnout. Dala jsem mu ruce kolem krku a usmála se na něho. To jsi schovával na pozdějc? Zeptala jsem se. Možná, připustil, jsem chtěl, aby zažila první pusu jako z románu. No věda. Většina šestnáctiletých kluků by využila polipku k tomu, aby jim ruce sklouzly k dívčím mňadrům. On ho využil jako záminku k citaci Shakespeara. Mohla jsem dopadnout hůř. Sik sežrání, řekla jsem a znovu ho políbila. Pak jsem do něj na oko strčela a vrhla se k rodičům, aby se přestali věnovat jen jeden druhému a věnovali se i mně. Oba jsou správci kolonie a brzy nebudou mít času na zbyt takže jsem si je rozhodla užít, dokud to šlo. Objímali jsme se a smáli a pak mě Gretchen stáhla zpět k sobě. Hele, co mám? Řekla a ukázala mi svoje PDA. Byl na něm videozáznam mého polipku s Enzem. Ty malá mrško! Vypadá to bezva, pochvalovala si Gretchen. Jako by se mu snažila ukousnout obličej. Nech toho. Vidíš? Podívej. Gretchen zmáčkla tlačítko a záznam se zpomaleně přehrál. Přesně tady, jak se na něj vrhla, jako by měl pusu z čokolády. Opravdu jsem se musela držet, abych se nerozesmála, poněvadž v tom měla vlastně pravdu. Potvoro, řekla jsem. Dej to sem. Vytrhla jsem jí PDA jednou rukou, vymazala videozáznam a podala jí ho zpět. Tady máš, dík. Ale ne, Vlažně protestovala Grečen a vzala si svoje PDA zpátky. To tě naučí strkat nos do soukromí druhých, ne? Jasně. Fajn. Samozřejmě si už to video poslala všem, koho známe, ještě než si mi ho ukázala, viď? Dodala jsem. Možná. Grečen si dala ruku přes ústa a doširoka otevřela oči. Ty dňáblice! Pronesla jsem uznale. Díky, řekla Grečen a udělala pukrle. Nezapomeň, že vím, kde bydlíš. Do konce života, pronesla Gretchen a pak jsme si s holčičím zavísknutím padli do náruče. Měla jsem jistotu, že z Grečen nebudu trpět nudou, která se obvykle dostaví, jakmile žijete se stále stejnými dvěma tisíci lidmi. Přestali jsme se objímat a já se rozhlédla kolem, s kým bych ještě mohla oslavovat. Enzo stál opodál, ale byl dost chytrý, aby věděl, že se k němu vrátím. Dál jsem uviděla Savitry Guntepoliovou, asistentku svých rodičů, jak se o něčem vážně dohaduje s tátou. Savitry je chytrá, schopná, umí být rozpustilá a zábavná, ale je samá práce. Sunula jsem se mezi ní a tátu a trvala na obětí. Já vím, pořád bych se jen objímala. Ale to víte. Svůj nový svět uvidíte poprvé jen jednou. Zoe, můžu dostat svoje PDA zpátky, poprosil táta. Vzala jsem mu ho jen proto, jelikož na něj nastavil přesný čas a také odpočítávání posledních minut před skokovým přesunem Magellanu ze soustavy Fénix Crowenouk. Stejně jsem měla vlastní PDA v kapse. Nepochybně mě video polipku s Enzem čeká v doručené poště, Stejně jako všech našich přátel. V duchu jsem si udělala poznámku o tom, že se musím Gretchen pomstít. Vychutnat si sladkou a nemilosrdnou pomstu, v níž budou účinkovat zvířata a bude mít spoustu svědků. Ale teď jsem dala tátovi jeho PDA, políbila ho na tvář a vydala se zpět k Enzovi. "Tak," řekl Enzo a usmál se. "Božínku, byl ještě kouzelnější, když mluvil jednoslabičně." Část mozku, kde se nacházel rozum, mě upozorňovala na to, jak se v poblouznění zdá všechno lepší, než to ve skutečnosti je. Ta zbylá, tedy ta větší, část navrhovala té první, aby se šla vycpat. Tak, zopakovala jsem, rozhodně ne tak kouzelně jako on, ale zdálo se, že si toho ani nevšiml. Povídal jsem si s megdym, pronesl. Ale ne. Megdy není tak špatný. Jasně, z určitýho pohledu je prostě špatný, namítla jsem. Řekl mi, že se bavil s někým z posádky Magellanu, pokračoval Enzo. Kouzelně. Dozvěděl se opozorovatelně na palubě posádky, která je obyčejně prázdná. Říká, že je odtamtud skvělej výhled na planetu. Podívala jsem se Enzovi přes rameno. Megdy živě mluvil s Grečen, nebo na Grečen, to záleží na úhlu pohledu. Řekla bych, že očekává skvělý výhled spíš na něco jinýho, dodala jsem. Enzo se ohlédl. Možná jo, ale abych Megdy mu nekřivdil, tak musím říct, že jistý o sobě by nějaký okukování proti mysli nebylo. Svraštila jsem obočí. Byla to pravda, i když jsem věděla, že Grečen spíše nezávazně flirtuje. A co ty? zeptala jsem se. Co bys chtěl vidět ty? Enzo se usmál a zvedl ruce v odzbrojujícím gestu. Zoují, zrovna jsem ti dal pusu. Asi bych to rád ještě nějakou dobu udržel takhle, než se pustíme do něčeho dalšího. To bylo hezký prohlášení. Účinkuje na všechny holky? To mi řekni ty. Jsi první, na který jsem to vyzkoušel. Vážně jsem se zarděla a objala ho. Zatím to jde, řekla jsem. Fajn. Víš, taky jsem viděl tvoje gorily. Nechtěl bych skončit jako jejich cvičený terč. Cože? Řekla jsem s hraným překvapením. Ty se přece Hikoryho a Dikoryho nebojíš, že ne? Ani tu nejsou. Ve skutečnosti měl Enzo velice dobrý důvod k hrůze z mých osobních strážců, kteří už vůči němu chovali neurčité podezření a velice rádi by ho vyhodili vzduchovým uzávěrem z lodi, kdyby si ke mně dovolil sebe menší hloupost. Ale nebylo třeba ho zatím znepokojovat. Nemá cenu děsit možného přítele, když je vztah ještě v plenkách. Navíc se Hikory a Dikory oslavy neúčastnili. Dobře věděli, jak jsou z nich lidé nervózní. Měl jsem na mysli tvoje rodiče, opáčel Enzo. I když to vypadá, že tu taky nejsou. Kývl hlavou k místu, kde ještě před chvílí stál John s Jane. Viděla jsem, jak Savitry také odchází ze sálu, jako by někam nechtěla přijít pozdě. To by mě zajímalo, kam šli? Řekla jsem spíš pro sebe. Jsou správci kolonie, připomněl mi Enzo. Možná už jim začíná šichta. Možná, souhlasila jsem. John a Jane mi obvykle dávali vědět, kam jdou, když museli odejít. Šlo prostě o zdvořilost. Bojovala jsem sama se sebou, abych jim neposlala zprávu s dotazem. Takže pozorovatelna, chceš to zkusit? Vrátil se Enzo k hlavnímu tématu. Je na palubě pro posádku. Myslíš, že z toho bude průšvih? Možná, ale co nám můžou udělat? Pověsit nás na ráhno? Při nejhorším nám řeknou, ať koukáme padat ale jinak budeme mít bezva výhled. Tak jo, ale jestli se Megdy začne pogrečen sápat, tak odcházím. Jsou věci, co si klidně nechám ujít. Enzo se zasmál. To beru, prohlásil a já se k němu trochu přivinula. Ta záležitost s novým přítelem se vyvíjela slibně. Strávili jsme ještě nějaký čas oslavováním s přáteli a jejich příbuznými. Jakmile se všichni trochu sklidnili, Šli jsme s Grečen a Megdym směrem k palubě posádky a k pozorovatelně. Myslela jsem si, že se tam jen tak nedostaneme, ale bylo to snadné. Jeden člen posádky nám dokonce podržel dveře. Bezpečnost na Magellanu není nic moc, podotkla Grečen ke mně a Enzovi. Viděla, jak se držíme za ruce a usmála se na mě. Byla to potvora, to rozhodně, ale také měla radost, že jsem šťastná. Pozorovatelna byla přesně tam, kde měla dle Megdyho být, ale oproti jeho hadebným očekáváním nebyla prázdná. Seděli tu u stolu čtyři členové posádky zabraní do rozhovoru. Pohlédla jsem na Megdyho, který vypadal, jako by právě spolkl vidličku. Docela mě to pobavilo. Chudák Megdy. Sklamání mu sedlo. Hele, řekl Enzo a táhl mě za ruku k oknu nádherně zelená Rowenouk, osvětlená svým sluncem, které bylo vzadu za Magellanem, zabírala výhled. Vypadala daleko lépe než na obrazovce. Je rozdíl, když se na něco díváte vlastníma očima přímo. Byl to ten nejkrásnější pohled, jaký se mi kdy naskytl. Rowenouk. Náš svět. Jsme na blbým místě. Slyšela jsem matně kus hovoru u stolu po své levé ruce. Podívala jsem se tam. Čtveřice členů posádky byla tak zabrána do rozhovoru s hlavami tak blízko u sebe, že připomínali jakousi čtyřhlavou kreaturu než jednotlivce. Jeden z těch čtyř seděl zády ke mně, ale zbývající dvě ženy a jednoho muže jsem viděla zepředu. Ve tvářích se jim zračil vztek. Často poslouchávám cizí hovory. Nemá se to, ale hlavní je nenechat se přitom chytit. Trik spočívá v tom, že musíte vypadat, že je vaše pozornost upřena na něco údajně jiného. Pustila jsem Enzovu ruku a pokročila blíž k oknu. Tím jsem se dostala blíž i ke stolu a zároveň jsem tak zabránila Enzovi, aby mi do ucha šeptal sladké hloupůstky. Pohled jsem upřela na Rouenouk. Nemůžeš prostě minut, říkal zrovna jeden u stolu. Kapitán, sakra, určitě ne! mohl by dostat tuhle loď na orbitu kolem šutříku, kdyby chtěl. Ten zády ke mně řekl cosi hlubokým hlasem, co mi uniklo. To je blbost, odvětil ten první. Kolik lodí se ve skutečnosti ztratilo za posledních dvacet let, nebo padesát? Nikdo se už nemůže ztratit. Na co myslíš? Trhla jsem sebou, což Enza přimělo udělat to samé. Promiň, dodal, když jsem se k němu otočila s podrážděným výrazem, dala jsem si prst na ty, abych ho umlčela, a pak jsem stočila oči ke stolu, který jsem měla nyní za zády. Enzo se tam podíval. Co? zeptal se nehlasně. Neznatelně jsem zavrtěla hlavou na znamení, že už mě nemá dál vyrušovat. Věnoval mi zvláštní pohled. Vzala jsem ho za ruku, abych ho ujistila, že se na něj nezlobím a pak jsem se znovu soustředila na hovor u stolu. V klidu, nic ještě nevíme, pronesl další hlas, tentokrát jedna z žen, ale myslím. Kdo ještě o tom ví? Opět nesrozumitelná promluva toho zády ke mně. Dobře, musí to tak zůstat, pronesla ta žena. Všechny řeči o tomhle ve svým oddělení zatrhnu, ale bude to fungovat jen, když to uděláme všichni. To stejně nepomůže. Posádka o tom bude mluvit, řekl někdo jiný. Ale aspoň to zpomalí řeči a fámy. A to stačí, dokud nezjistíme, co se fakticky stalo, řekla ta žena. Další nesrozumitelná reakce. No, jestli je to pravda, tak máme větší problém, ne? Pronesla žena a najednou jí všechno to napětí, jež zakoušela, zaznělo v hlase. Zamrazilo mě z toho a Enzo si toho všiml. Pohlédl na mě s obavami. Pevně jsem ho objala. Znamenalo to, že přijdu o další hovor, ale tohle bylo přednější. Židle zarachotily. Otočila jsem se a viděla, jak se čtveřice členů posádky vzdaluje ke dveřím. Teď bylo jasně vidět, že jde o důstojníky. Uvolnila jsem se z Enzova obětí a popošla k tomu, který dřív seděl zády ke mně. Poklepala jsem mu na rameno. Otočil se a vypadal překvapeně, že mě vidí. Kdo jsi? Zeptal se mne. Stalo se s Madželanem něco? Zeptala jsem se. Nejlepší je přejít k jádru věci a nezdržovat se hloupostmi, jako třeba z dotazy ohledně totožnosti. Muž se na mě zaškaredil, což mi do té chvíle připadalo, že se stává jen v knihách. Ty sposlouchala, o čem jsme se bavili. Loď se ztratila? Víme, kde jsme? Porouchalo se něco? Zeptala jsem se. Ustoupil okrok vzad, jako bych ho otázkami kamenovala. Měla bych okrok postoupit vpřed a naléhat. Ale neudělala jsem to. Zastavil se a pohlédl přeze mne na Enza, Gretchen a Magdyho, kteří se všichni dívali na něho a na mě. Pak mu došlo kdo jsme a narovnal se. Mládeži, vy tu nemáte co pohledávat. Padejte odsud, nebo vás vyprovodí bezpečáci. Jděte k rodičům. Otočil se k odchodu. Zase jsem se k němu natáhla. Pane, počkejte, vyhrkla jsem. Nebral na mě zřetel a odešel z pozorovatelny. Co se děje? Zeptal jsem Megdy z druhé strany místnosti. Nechci se dostat do průšvihu jen proto, že vytočíš někoho z posádky. Střelila jsem po něm pohledem a otočila se, abych se znovu podívala z okna. Rouenouk tam byla pořád, modrá a zelená, ale najednou se její krása ztratila. Vystřídalo ji neznámo a hrozba. Enzo mi položil ruku kolem ramen. Co se děje, Zoe? Stále jsem se dívala z okna. Myslím, že jsme se ztratili. Jak to? zeptala se Gretchen. Přišla ke mně. O čem se to tady bavili? Neslyšela jsem všechno, ale znělo to jako, že nejsme tam, kde by jsme měli. Ukázala jsem na planetu. A že tohle není rouenouk. To je šílenost, prohlásil Megdy. To zřejmě je, řekla jsem. Ale to neznamená, že je to lež. Vytáhla jsem z kapsy svoje PDA a snažila se zavolat tátovi. Nezvedal to. Tak má mě taky to nezvedala. Řekla jsem, Grečen, zkus zavolat svýmu tátovi, jo? Její otec byl členem správní rady, již předsedali moji rodiče. Nebere to, řekla po chvíli. To ještě nemusí nic znamenat, právě jsme skočili k nový planetě. Třeba už se rada musí sejít, navrhl Enzo. Třeba ještě oslavujou, prohodil Megdy. Grečen mu ze strany uštědřila štulec. Ty jsi fakt jako malej, řekla. Megdy se podrbal na hlavě a zmlkl. Tenhle večer se rozhodně nevyvíjel tak, jak si to původně představoval. Grečen se obrátila ke mně. Co budeme dělat? To nevím. Mluvili o tom, že se pokusí udržet řeči posádky na úzdě. To znamená, že aspoň část posádky ví, co se děje. Nebude trvat dlouho, než se to dozví i kolonisti. Už se stalo, oznámil Enzo. My jsme kolonisti. Asi by jsme to měli někomu říct. Tví rodiče, stejně jako můj táta, by to při nejmenším vědět měli, prohlásila Gretchen. Mrkla jsem na její PDA. Řekla bych, že už to věděj, řekla jsem. Radši se ujistíme, dodala Gretchen, takže jsme opustili pozorovatelnu a vydali se hledat rodiče. Nenašli jsme je. Byli na zasedání rady. Našla jsem Hikoryho a Dikoryho. Spíš oni našli mě. Asi bych měl jít, pronesl Enzo, když na něj už asi minutu upřeně bez mrknutí zírali. Nepokoušeli se jej zastrašit. Oni prostě nemrkají. Políbila jsem Enza na tvář. Odešel s Magdim. Budu se tu potloukat a poslouchat, co se povídá, oznámila Gretchen. Dobrá, já taky. Ukázala jsem na svoje PDA. Dej mi vědět, co uslyšíš. Odešla. Otočila jsem se k Hikorimu a Dikorimu. Vy dva jste byli ve svým pokoji, řekla jsem. Vydali jsme se tě hledat, prohlásil Hikory. Mluvil za oba. Dikory uměl mluvit, jenže mluvil tak málo, že to pokaždé vyvolalo překvapení. Proč? zeptala jsem se co jsme opustili soustavu Fénix, tak se nic nedělo. Na Magellanu mi nic nehrozí. Za celou dobu jste děsili jen Enza. Tak proč se vzrušovat? Situace se změnila, oznámil Hikory. Co tím myslíš? Zeptala jsem se a pak se moje PDA rozvibrovalo. Volala mi Gretchen. To bylo rychlý, poznamenala jsem. Zrovna jsem potkala Miku. Neuvěříš tomu, co jeden z členů posádky řekl jejímu bráchovi, oznámila mi. Dospělí kolonisté nemuseli mít vůbec ponětí, co se děje, nebo měli příkaz mlčet. Ale mezi mládeží se fámy šířily rychlostí blesku. V následující hodině jsme se dozvěděli následující. Že během skokového přesunu se Magellan dostal příliš blízko ke slunci a to způsobilo, že skončil mimo galaxii že na palubě lodi proběhla vzpoura a první důstojník převzal kontrolu nad lodí na místo kapitána Zejna, neboť ten byl k velení nespůsobilý. Že sám kapitán Zejn zastřelil svého prvního důstojníka jako zrádce přímo na můstku a vyhrožoval, že zastřelí každého, kdo s ním byl ve spolku. Že počítačové systémy řízení letu selhaly těsně před skokem a my teď nemáme ponětí, kde jsme že nás napadli a obklíčili mimozemšťané a teď se dohadují, jestli to s námi mají skoncovat. Že Rouenouk není vhodná planeta na osídlení lidmi a že bychom na ní všichni umřeli. Že ve strojovně došlo k poruše jádra, ať už to znamená cokoliv, a že se zabránilo jeho výbuchu za pět minut dvanáct. Že se ekoteroristé nabourali do počítačových systémů Magellanu a poslali nás někam jinam, abychom nemohli zničit další planetární ekosystém. Že nešlo o ekoteroristy, ale nezákonné kolonisty, kteří měli v plánu ukrást nám zásoby, poněvadž jejich vlastní jim docházeli. Že nešlo ani o nezákonné kolonisty, ale vzbouřence v posádce, kteří nás chtěli oloupit o zásoby a nechat nás na planetě. Že nešlo ani o ekoteroristy, nezákonné kolonisty nebo vzbouřence v posádce ale o idiotského programátora, který si spletl kódování a tak teď nevíme, kde jsme. Že je všechno v pořádku a tohle je standardní procedura. Přestaňte otravovat posádku a nechte ji sakra pracovat. Aby bylo jasno, věděli jsme, že většina z toho je nesmysl. Ale pod tím vším se skrývalo i cosi důležitého. Posádku Magellanu ovládl zmatek a nejistota. Od ní se obé šířilo velice rychle mezi cestující. Fámy a lži se šířily především kvůli nutnosti najít nějaké vysvětlení toho, co se stalo. Toho, co se stát nemělo. Během toho všeho se mi neozvali ani táta, ani máma, ani otec Grečen nebo někdo ze správní rady kolonie, jejíž všichni členové byli najednou svoláni k zasedání. Společenský sál se začal opět plnit. Kvůli oslavě příletu k Novému světu to ale nebylo. Lidé vypadali zmateně, měli obavy, byli napjatí a někteří dokonce vypadali rozlobeně. Tohle nedopadne dobře, prohlásila Gretchen, jakmile jsme se viděli. Jak je? zeptala jsem se. Pokrčila rameny. Něco se děje, to je jistý. Všichni jen, jen vybuchnout. Já určitě. Nevybíjej si to na mě. Jinak tu pak nebude nikdo, kdo by zadržel mě, až mě to popadne. Tak jo, kvůli tobě se ovládnu, řekla Gretchen a obrátila oči v sloup. No, aspoň se teď nemusím bránit Megdymu. Líbí se mi, jak si na všem najdeš něco pozitivního. Díky, a jak je tobě? zeptala se. To jako vážně? zeptala jsem se. Přikývla. Jsem strachy bez sebe. Díky bohu v tom nejsem sama. Celou půl hodinu jsem byla takhle blízko tomu se počůrat. Mezi ukazováčkem a palcem mi ukazovala malinkou mezeru. Ukročila jsem vzad. Grečen se zasmála. Ozval se lodní interkom. Mluví k vám kapitán Zejn, ozval se mužský hlas. Toto je zpráva pro posádku a pasažéry. Členové posádky se do deseti minut, tedy 23.30 lodního času, schromáždí na svých pracovištích. Pasažéři pak ve společenském sále. Účast povinná. K pasažérům promluví správci kolonie. Interkom se odmlčel. Jdeme, řekla jsem Gretchen a ukázala na pódium, na němž jsme nedávno odpočítávali vteřiny před skokem. Ať máme dobrý místa. Bude tu dost narváno, prohlásila. Ukázala jsem na Hikoryho a Dikoryho. Beru je sebou, vždyť víš, že jim jde každý z cesty. Grečen se na ně podívala a já si uvědomila, že z nich také nepřekypuje nadšením. O chvíli později dveřmi do sálu vstoupili členové rady a vystoupili na pódium. Stála jsem s Grečen vepředu, za námi Hikory a Dikory. Po stranách bylo dost volného místa. Moji mimozemští strážci měli kolem sebe vlastní zemi nikoho. Ahoj, zašeptal mi do ucha Enzo. Otočila jsem se na něj a usmála se. Doufala jsem, že tu budeš, řekla jsem. Jako všichni. Myslela jsem přímo tady, u mě, dodala jsem. Aha, doufám, že mě tvoje gorily nezabijou. To je dobře. Vzala jsem ho za ruku. Na pódiu vzal John Perry, můj táta, mikrofon, co ležel na zemi tam, kde zůstal po odpočítávání. Jak se schýbil, podívala jsem se mu do očí. Něco byste o mém tátovi měli vědět. Je chytrý, dělá dobře to, co dělá, a téměř vždy má v očích veselé ohníčky. Skoro všechno mu připadá k smíchu. Skoro všemu se také zasmát dokáže. Nyní měl vážný pohled. Oči tmavé a byla v nich tíha, jakou jsem v nich nikdy předtím neviděla. Ta mi připomněla jeho skutečný věk, přestože vypadal mladě. Navzdory tomu, jak uměl brát věci na lehkou váhu, zažil ve svém životě spoustu potíží. A teď znovu. S námi. S námi všemi. Všichni ostatní se dozvědí pravdu, jakmile jim ji sdělí ale já ji znala už v té chvíli. Ztratili jsme se. Část první, kapitola první Před naším domem přistálo vznášedlo a vystoupil z něj malý zelený muž. Ve skutečnosti upoutalo moji pozornost právě to vznášedlo, Zelení lidé pro mě nejsou překvapením. Všichni členové koloniálních obraných sil jsou zelení. Je to součást genetických úprav, které jim mají pomoci lépe bojovat. Chlorofil jim poskytuje extra porci energie navíc pro prvotřídní likvidaci mimozemských druhů. Na Huckleberry, kde se nyní žila, ale vojáků kosu moc nebylo. Je to zavedená kolonie a nikdo na ní ni nezautočil už celá desetiletí ale koloniální unie se stará, aby se s kosem seznámil každý kolonista. Já o něm věděla víc než jiní. Vznášedlo je ale novinka. Nová Goa je zemědělská kolonie. Máme tu traktory, kombajny, povozy a autobusy, abychom mohli navštívit hlavní město, když se nám zachce si trochu užít. Jakýkoliv létající dopravní prostředek je vzácností. Vznášedlo pro jednoho se na našem právníku rozhodně neobjevovalo denně. Chceš, abych ho šel já s Dikorym uvítat? zeptal se Hikory. Oknem domu jsme se dívali, jak zelený muž vystupuje ze vznášedla. Podívala jsem se na Hikoryho. Myslíte si, že představuje nebezpečí? Kdyby nás chtěl napadnout, tak by na dům schodil při přeletu kus skály. Jsem vždycky opatrný, řekl Hikory. Nedořečená část věty byla Když jde o tebe. Hikory je opravdu rostomilý a paranoidní. Spíš zkusíme první linii obrany. Prohlásila jsem a vykročila ke dveřím. Pes Babar se o ně opíral předními tlapami, proklínaje své geny, které mu nedali palce v pozici proti ostatním prstům nebo rozum, takže si nemohl sám otevřít. Vyrazil ze dveří jako chlupatá raketa hned jak jsem je otevřela. Příchozímu jsem přičetla k dobru, že poklekl a přivítal ho jako svého starého kamaráda. Byl za to odměněn dávkou slin na uniformě. Ještě že není rozpustný, poznamenala jsem k Hikorimu. Barbar není moc dobrý hlídací pes. Opáčil Hikory, když pozoroval, jak si hraje s návštěvníkem. To není, souhlasila jsem ale je nejlepší, když je třeba něco pořádně oslintat. Budu si to pamatovat pro příště, poznamenal lhostejným tónem, kterým odpovídal na mé sarkastické poznámky. Bude se to hodit, souhlasila jsem a znovu otevřela dveře. Zůstaňte oba tady, prosím. Jak chceš, Zoují, pronesl Hikory. Díky. Vyšla jsem ze dveří na verandu. Teď už byl zelený chlapík u schodů nahoru s Barbarem v patách. Tvůj pes se mi líbí, prohlásil. To vidím, řekla jsem. Ale jemu se líbíte jen tak na půl. Jak to víš? Nejste oslintanej úplně celý. Zasmál se. Příště se budu víc snažit. Nezapomeňte ručník. Ukázal na dům. Tohle je dům Majora Perryho? To doufám, má tu všechny věci, odpověděla jsem. To mi vyneslo dvě vteřiny ticha. Ano, prostě srším sarkastickými poznámkami. To jsem celá já. To mám z toho, že žiju se svým tátou. On sám se má docela za šprýmaře. Nevím, jak se mám k tomu postavit zrovna já, ale řekněme, že jsem se naučila nezůstávat moc pozadu. Špičkujeme se a popichujeme. Je to zábava pro nás oba. Je možné, že většina lidí náš názor nezdílí. Je zajímavé pozorovat reakce ostatních. Některým se slovní smeče líbí, jiným ne. Myslím, že tenhle zelený muž patřil spíš mezi ty druhé, neboť změnil téma. Omlouvám se, ale asi tě neznám, prohlásil. Zoují, představila jsem se. Dcera důstojníků Perryho a Saganové. Aha, promiň, myslel jsem, že jsi mladší. To jsem bývala. Měl jsem poznat, že jsi jeho dcera. Máš oči po něm. No tak, nabádala mě v duchu moje slušnější část. Nech to plavat, nech to být. Díky, řekla jsem. Adoptovali mě. Zelený mužík stál a vypadal jako každý, kdo se dostane do podobné situace se stuhlým úsměvem na se snažil přinutit svůj mozek, aby vymyslel, jak z tohoto fo pá, ven. Kdybych se k němu naklonila blíž, patrně bych uslyšela, jak mu to v hlavě cvaká námahou. Vidíš, to bylo kruté, řekla v duchu moje slušnější část. Ale no tak, když ten chlapík nazval tátu majorem Perim, tak nejspíš věděl, kdy odešel ze služby, což bylo před osmi lety. Vojáci kosu nemohou mít děti. Je to zase součást jejich genetických úprav pro lepší boje schopnost. Víme. A tak první možnost splodit potomka mohl mít táta až poté, co dostal na konci své služby v armádě nové, nevylepšené tělo. Je třeba také připočítat devět měsíců na těhotenství. Ve svých patnácti nejsem žádná žirafa, ale rozhodně nevypadám na sedm. Opravdu si myslím, že se nemusím cítit špatně, poněvadž dospělí by měli počty ovládat. I tak je možné nechat v tom někoho plácat jen omezenou dobu. A tak jsem se zeptala: Ptal jste se po majoru Perim? Znáte snad tátu z armády? To ano, řekl a zdál se šťastný, že se rozhovor zase rozběhl. Ale už je to nějaký čas. Ani nevím, jestli ho poznám. Myslím, že vypadá stejně jen má jinou barvu. Prohlásila jsem. Usmál se. To je nejspíš pravda. Se zelenou by mezi usedlíky asi nezapadl. Myslím si, že sem nezapadne nikdy. Prohodila jsem a okamžitě si uvědomila tu spoustu možných výkladů svého prohlášení. Návštěvník samozřejmě nestrácel čas a dal mi to najevo. Copak nezapadl mezi ostatní? zeptal se a poklekl, aby pohladil Babara. Tak jsem to nemyslela. Většina lidí tady je z Indie na zemi, nebo se narodila lidem z Indie tady. Jde o úplně jinou kulturu, než ve který můj táta vyrůstal. To chápu. Jsem si jistý, že tady s ostatními vychází dobře. Proto zastává svůj úřad. Můj táta pracoval jako ombudsman, který pomáhá lidem prokousat se vládní byrokracií. Asi jsem jen zvědavý, jestli se mu tu líbí. Co tím myslíte? Zeptala jsem se. Jen mě zajímá, jak si užívá svůj odchod do důchodu. To je vše. Odpověděl a podíval se na mě. V hlavě se mi rozezněl varovný signál. Najednou jsem si uvědomila, že naše společenská konverzace není jen tak obyčejná společenská konverzace. Zelený návštěvník nepřijel jen kvůli odpolednímu čaji a partičce kanasty. Myslím, že je v pohodě, řekla jsem a dodala jen, proč? Jen mě to zajímá, odvětil a znovu pohladil Babara. Ovládla jsem se, abych psa nezavolala k sobě. Žádný nezvládne přechod z armády do civilu lehce. Rozhlédl se kolem. Tady se toho asi moc neděje. To je dost velká změna. Myslím, že je v pohodě. Opakovala jsem a položila na slova dostatečný důraz, aby to toho zeleňáka trklo. Tedy jestli nebyl úplně pitomý. Dobrá, řekl. A co ty? Jak se tu líbí tobě? Otevřela jsem k odpovědi, ale pak jsem je zavřela. Poněvadž to byla ta otázka. Představa života v kolonii je víc vzrušující než skutečnost. Někteří lidé si myslí, že kolonisté neustále cestují z planety na planetu, že možná bydlí na jedné, pracují na druhé a dovolenou si užívají na třetí. Třeba na planetě Dovolená, plné letovisek a atrakcí. Skutečnost je bohužel nudnější. Většina kolonistů stráví celý svůj život na jedné planetě, aniž by se podívali kamkoliv jinam do vesmíru. Neříkám, že cestovat ve vesmíru nemůžete ale musíte proto mít důvod. Takže jste buď členem posádky lodě, která přepravuje košíky s ovocem mezi koloniemi, nebo pracujete přímo pro KU jako meziplanetární úředník, nebo jste skvělý atlet a účastníte se koloniální olympiády každé čtyři roky, nebo jste skvělý hudebník nebo herec, který sem tam dostane příležitost uspořádat šňůru představení na různých koloniích. Ale většinou se prostě na jedné planetě narodíte, žijete na ní, zemřete a pak jako duch otravujete svoje příbuzné. Nemyslím si, že by na tom bylo něco špatného. Spousta lidí se v každodenním životě stejně nedostane od domova dál než na pár kilometrů. Tak co? Ani ti, co cestují, nevidí většinu rodného světa. Takže je pravděpodobné, že neuvidí ani většinu jiného to poněkud omezuje stížnosti. Ale pomáhá, když jste na planetě, která je zajímavá. Pro případ, že si tohle přečte někdo zdejší, musím konstatovat, že se mi Huckleberry líbí. Nová Goa, kde žijí, také. Pro malé dítě je prostředí vesnické kolonie orientované na zemědělskou výrobu prostě zábava. Žít na farmě s kozami a kuřaty a mezi poli s pšenicí a čirokem účastnit se senoseče, sklizně a masopustu. Všechny děti do osmi nebo devíti let věku to všechno považují za nepopsatelně úžasnou věc. Jenže pak povyrostou a začínají přemýšlet nad tím, co budou se svým životem dělat. Probírají možnosti. V té chvíli vypadají všechny farmy, kozy, kuřata a všichni lidé, které do té doby znali a budou od té doby znát už na pořád, trochu méně zábavné, i když se vůbec nezměnili. Změnili se děti tím, že povyrostly. Je mi jasné, že já se nijak nevymykám průměru a tak toužím po životě ve velkém městě stejně jako kterýkoliv jiný dospívající chlapec nebo dívka v kterémkoliv místě v čase a prostoru. Pokud se ovšem i velké město kolonie, hlavní město Missouri City, tajemstvím a romantikou podobá kompostu, pak je logické doufat v něco lepšího. Nechci tím říci, že je s Missouri City něco v nepořádku, ani s kompostem ne, který je navíc zapotřebí. Je to prostě místo, kam je příjemné se vrátit, jakmile si dosyta užijete ve městě nebo ve smíru. Co vím, tak mámě se tu líbí, ale předtím byla příslušníkem zvláštních jednotek a i když moc nemluví o tom, co viděla a dělala, tak já o tom něco z vlastní zkušenosti vím. Neumím si představit, že bych tak prožila celý život. Ona by asi řekla, že viděla z vesmíru dost. Já viděla kus vesmíru také, než jsme se přestěhovali sem. Ale namísto Jane, tedy mámy, si nemyslím, že je Huckleberry tím, co od života očekávám. Nebyla jsem si jistá, jestli chci cokoliv z toho sdělit tomu zelenému chlapíkovi, který začal být dost podezřelý. Najednou si spadne z nebe a ptá se na pocity různých členů rodiny a moje vlastní. Dostatečný důvod k tomu, abych začala paranoidně uvažovat o tom, co se děje. Zvlášť ve chvíli, kdy jsem si uvědomila, že ani neznám jeho jméno. Povídáme si tu o rodinných záležitostech a on se ani nepředstavil. Možná na to jen zapomněl. Jelikož tohle konec konců není žádné formální setkání a nic se tedy neděje. Ale v hlavě mi byly zvony na poplach, takže jsem usoudila, že tenhle zeleněvčí návštěvník už dostal pro dnešek dost informací zadarmo. Díval se na mě upřeně a čekal na odpověď. Tak jsem lhostejně pokrčila rameny. To dělá v patnácti letech kde kdo. Trochu ho to zarazilo a zeptal se. Tvůj táta doma asi není, že? Ještě ne, odpověděla jsem. Mrkla jsem na svoje PDA a ukázala mu ho. Práce mu skončila před chvilkou. Asi jde zrovna s mámou domů. Dobře. Tvoje máma tu pracuje jako policistka, ne? Správně, opáčila jsem. Jane Saganová, žena zákona na hranici. Ovšem bez hranice. To byla práce pro ní. Znáte taky mámu? zeptala jsem se. Zvláštní jednotky totiž stojí mimo pravidelnou armádu. Jenom z doslechu, odpověděl a znovu se na mě upřeně podíval, jako by to nic neznamenalo. Lidi, jen aby bylo jasno, tak nic není tak průhledné, jako když se snažíte předstírat, že vás něco nezajímá a přitom to neumíte. Tenhle chlap se k tomu nepřiblížil ani na kilometr. A mě už přestalo bavit tápat v temnotách. Asi se projdu. Máma s tátou jsou zřejmě dole na cestě. Řeknu jim, že jste tady, oznámila jsem. Půjdu s tebou, nabídl se. To není třeba. Ukázala jsem na verandu a houpací křeslo. Zrovna jste přijel. Sedněte si a odpočiňte si. Tak dobrá, když ti nevadí, že tu budu sám. Asi to měl být vtip. Usmála jsem se na něj. To bude v pohodě. Budete mít společnost. Posadil se. Necháš mi tu psa? Ještě dva svoje přátelé. Zavolala jsem na Hikoryho a Dikoryho v domě. Pak jsem se dívala, jak se bude tvářit, až ti dva vyjdou ze dveří. Udržel si kalhoty bez poskvrnky. Když se to uváží, tak to byl výkon. Hikory a Dikory jsou obynové, a i když přímo nevypadají jako kříženci mezi žirafou a pavoukem, přece jen mají dost rysů, které v lidském mozku rozsvítí kontrolku odhodit zátěž. Dá se na ně zvyknout. Problém je v tom, že to chvíli trvá. Tohle je hikory, ukázala jsem nalevo od sebe. A tohle kory. Teď jsem ukázala pravičkou. Obinové. To jsem poznal. Prohlásil návštěvník způsobem, Jaký používají malá zvířátka v situaci, kdy je velká šelma zažene do kouta a ona předstírají, že to nic není. Aha, takže tohle jsou tví přátelé. Nejlepší, potvrdila jsem, podle mého dostatečně procítěně. Hrozně rádi baví návštěvy. Budou vám dělat společnost, než se vrátím s rodiči. Je to tak? Obrátila jsem se k Hikorimu a Dikorimu. Ano. Pronesli oba na jednou. Musím říci, že oba mluví dost monotónně. Slyšet je oba na jednou dodává jejich řeči další a potěšitelný děsivý efekt. Řekněte ahoj našemu hostu. Vyzvala jsem je. Ahoj. Pronesli zase oba naraz. Hm, ahoj, řekl jim. Už se znáte, bezva sešla jsem z verandy. Babar mě následoval. Tak já jdu. Jsi si jistá, že nemá mít s tebou? Zeptal se zelený návštěvník. Nevadí mi to. Ale ne, prosím. Nechci, abyste se obtěžoval. Letmo jsem zavadila očima Ohikoryho a Dikoryho s výrazem, který naznačoval, že mě naštvou, jestli z něj nadělají sekanou. Dobrá, pronesl a usadil se do křesla. Došlo mu to. Vidíš, tohle je být nenápadný. Fajn, řekla jsem a odešla s babarem po cestě rodičům naproti. Kapitola druhá Vylezla jsem z okna ložnice na střechu a obrátila se k Hikorimu mi daleko hled. Udělal to. Abych nezapomněla, obinové jsou hermafroditi. Mají pohlavní orgány obojího pohlaví. Počkám, až se tomu dost zasmějete. Hotovo? Dobře. Pak vylezl z okna ke mně. Jelikož jste asi nikdy neviděli vylézat obina z okna, tak vám řeknu, že se pohybuje s grácií a ladností, které lidský pohyb nedosáhne. Ve vesmíru zkrátka žijí mimozemšťané. A opravdu jimi prostě jsou. Hikory byl tedy se mnou na střeše a Dikory byl venku před domem, aby mě víceméně sledoval, jestli nezakopnu nebo nešlápnu mimo a pak nespadnu nebo neskočím dolů. Takhle to dělají po každé, jak vylezu z okna ven. Jeden je se mnou a druhý venku. A dělají to o katě. Když jsem byla malá, tak na mě máma s tátou volali, ať okamžitě zalezu zpátky do pokoje, jen co se dikory přehnal kolem nich. Vyrazil z domu a přecházel sem a tam přímo pod oknem mé ložnice. Mít za přátele paranoidní mimozemšťany má i svoje stinné stránky. Jen abychom si rozuměli, nikdy jsem ze střechy nespadla. Tedy jednou ano. Bylo mi deset a stalo se to za polehčujících okolností, takže se to nepočítá. Stejně jsem si dnes nemusela lámat hlavu s tím, že by mi Jane a John nařizovali zalézt zpátky do pokoje. Přestali s tím, jakmile jsem začala dospívat. Navíc jsem teď byla na střeše kvůli nim. Tamhle jsou, ukázala jsem je Hikorimu. Máma, táta a zelený návštěvník stály pár stovek metrů od domu uprostřed našeho pole s čirokem. Přiložila jsem si k očím dalekohled, takže se z nezřetelných teček staly opět lidmi. Zeleňák stál zády ke mně a něco říkal, protože ho máma s tátou upřeně pozorovali. Mámě se u nohou něco pohnulo a objevila se babarová hlava. Máma se schýbla, aby ho podrbala. To by mě zajímalo, co si povídají, řekla jsem.